Dobrý den. Ráda bych vám představila naši produktovou inovaci Perfections Feelwood, nabídku navrženou pro vaše smysly. Trendy v moderním interiérovém designu odráží touhu po přírodních materiálech a skutečných hodnotách. Současně jsou populární matné povrchy, které v interiéru utváří hřejivý a přirozenější dojem. Lakované desky Perfections Feelwood kombinují přirozené dřevěné struktury s matným sametově hřejivým povrchem a odráží trend olejovaných povrchů se synchronně přizpůsobenou strukturou, která interiérům poskytuje pocit přirozenosti a pohody. Nabídka se skládá z 6 dekorů, které vynikají svým autentickým vzhledem. V kombinaci s nízkou úrovní lesku působí velmi přirozeně k nerozeznání od pravého dřeva. Dekor H3311 TM28 dubku neobělený se vyznačuje plankováním a diskrétními částmi bělového dřeva. Jeho skandinávská jemnost dodává interiéru prozářenou a nadčasovou podobu. V kombinaci s tmavšími dekory, jako je například U961, utváří zajímavý lehký kontrast. Dále se také vhodně kombinuje s unibarvami a přírodními béžovými odstíny, jako jsou dekory U830 a F416. Společně dotváří útulnou atmosféru ve světle přírodním tónu. H1760 TM28 kaštan ušlechtilý šedý je elegantní dekor s jemnými letokruhy ve světlém, mírně šedém přírodním odstínu. Nadčasovost tohoto dekoru podtrhuje použití permutových pigmentů, které mu dodávají potřebnou hloubku. Matný povrch dokonale ladí s šedým umyvadlem a korpus skříňky v dekoru U702 má neutrální vzhled, zatímco kompaktní deska pod umyvadlem v tmavé barvě F121 vytváří dokonalý kontrast. Černá je trendovým designovým prvkem, který je vhodný jako doplněk či při aplikaci ve větších plochách. Dekor U999 TM28 černá představuje rafinovaný dřevěný vzhled, vytvářející dokonalou souhru přírody a elegance, včetně vlastnosti ochrany proti otiskům prstů. Pro získání přirozených kontrastů je vhodná kombinace s autentickými dřevodekory, jako například H1714, který svou teplou přírodní barvou poskytuje dokonalou souhru moderny s přírodou. Dále lze kombinovat i s dekory obsahující černé prvky, a to formou prasklin nebo suků, jako je u dekoru H1180. Elegantní a decentní kontrast tvoří s dekorem F812. Dekor H1186 TM37, dub garonetmavě hnědý, je charakterizován černými póry a prasklinami, které působí velmi emocionálním dojmem. Díky matnému laku získává hloubkový efekt. Černé prvky v dekoru umožňují kombinaci s tmavými unibarvami, zejména matnou černou U999, podobně jako s tmavými, klidnými materiálovými dekory, jako například F642. Tento dekor je zvláště dobře zdůrazněn světlými reprodukcemi v podobě dekoru F416 nebo výrazným kontrastem s U311. Díky přírodním prvkům, jako jsou praskliny, žilkování a vzhled dřevěných prken, se dekor H3149 TM37 dub rifian kouřový vyznačuje neuvěřitelnou přirozeností. Barevně je dekor dosti tlumený a lehce rustikální. Jeho přirozený tón umožňuje různé kombinace jak s neutrálními béžovými tóny, tak se zeleně orientovanými unibarvami, jako je U717. Jeho tmavé spáry a praskliny umožňují také kombinaci s tmavými unibarvami a autentickými reprodukcemi materiálů. Dekor H3180 TM37 dub Halifax hnědý odpovídá trendu tmavých dřevodekorů. Svými charakteristickými prasklinami se vyznačuje velmi nápadnou přirozeností. Současné kuchyně jsou navrženy tak, aby byly prostorné. Tvoří centrální bod setkávání, který pak propojuje další místnosti. Kvůli tomuto spojení se stále častěji používají jednotné tmavé barvy, které jsou blízké italskému designu. Pro takovou aplikaci je dub Halifax hnědý perfektní volbou. Jeho matný povrch se obzvláště dobře hodí k efektu černých prasklin a suků. Skvěle se kombinuje s dekorem U999. V této kuchyni také zaujme matná pracovní deska v provedení F206. Dekor také dobře funguje se světlejšími dekory v odstínech šedé nebo béžové, jako například U156 a U702. V rámci uvedení produktu Perfections Feelwood na trh
získala tato inovace v roce 2021 ocenění Red Dot Award za produktový design a byla také vyhlášena vítězným produktem v rámci German Innovation Awards 2021. Objevte tuto nabídku plnou smyslu již dnes. Více informací najdete na našich webových stránkách egr.com.